Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 655 Rožmberk ze stanice Plzeň hlavní nádraží do stanice Brno hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Náměště nad Oslavou. Pravidelný příjezd ve 21 hodinu 27 minut.